Dobrá dámy a pánové, pojďme si zahrát na detektiva. Máme tam v tom kódu, stačí upravit jedna maličkatá věc. Jedna maličkatá věc a bude nám to krásně fungovat. Pojďme zkusit logikou zjistit, v čem je problém. Tak, tohleto, já to refreshnu, tohleto je naše hra začátek máme 0, 0, 0, 0 a tenhle ten hráč je zvýrazený, protože vždycky bude začínat hráč číslo 1. To je v pořadu, pohodě. Hodí se kostkou. Padne dvojka, OK. Znova se hodí. Znova dvojka, takže 4. 3, takže má 7. OK. A teď klikneme na podržet score. Sedmička se propíše sem a vynuluje se to. OK, to je super. A teď, když se klikne hodit kostkou, tak ta dvojka se ale propisuje sem, a my potřebujeme, aby ta dvojka se propsala sem. Tím pádem v tom kódu musí být něco uh, něco jinak. Buď tam musíme něco upravit, při, přepsat nebo dopsat. A kde, kde to je? Tohle to, když jsme dělali tu dvojku, tak jak jsme ji vlastně udělali? No, udělali jsme ji tak, že jsme klikli na hodit kostkou. To znamená, v tom hodit kostkou musí být něco, co nám to pořád generuje sem. A my to potřebujeme sem. Pojďme se na to podívat. To znamená, kde házíme kostkou? Když se celý, celý ten kód podíváme, tak tohle to je na to tlačítko podržet score, takže to není ono. Tohle to přepíná dal, dalšího playera, dalšího hráče. Tohle to je ono, jo? to roll dice. Protože je to roll dice tady máme u hodit kostkou. OK. Tak a jdeme na to. Tohle to celé se spustí, když se klikne na hodit kostkou. Uh, Nejdřív se vygeneruje číslo volí do 6. Tady asi nemáme co řešit, prostě se vygeneruje číslo. To číslo se pak propisuje do toho obrázku. Podle toho čísla se vlastně řídí ten obrázek. To asi taky to nám funguje, to je v pohodě. Ale tady je, když ta dice, ta kostka se nerovná jedný, tak to round score, jo, vem to číslo té kostky, který se vygenerovalo, a přičítám k tomu round score, aby se to načítalo. To znamená, to je tohle to, aby se to načítalo. To bude stejně fungovat i tady. Tady tam jako nemáme co řešit. To bude fungovat stejně pro oba dva hráče. Ale kam tohleto to round score pak propisujeme? No to round score, tady vidíte, že propisujeme k hráči číslo jedna, který má tu nulu. A tady je ten zakopaný pes. Tady my to zase musíme jenom předělat, aby to bylo dynamický. To znamená active player. A protože jednou ten player je nula, po druhý je jednička. Jo, takže jednou se to bude propisat do current score 0, což bylo teď, což je tady. A potom se to po druhý, až se zavolá next player, tak se to bude propisovat do uh, current score 1, což je tady. Takže teď, jestli to máme správně, uložíme, tak by na to mělo fungovat. Pojďme na to. 4, 3, takže 7, dá podřet score. Uh, super. A teď, Hele, víte to? Dva. A už se nám to dělá podle toho Active Playera. Jo, protože vždycky, když se dá hodit kostkou, popřípadě když jsme dali podřít score, že jo, tak se stalo co? Tak se stalo to, že pokud ten člověk není vítěz, tak se přepnul Next Player. A už zase to jde všechny ty kódy s tím, že Next Player je jednička. Nebo takhle, jo, Active Player je jednička. Tak. Jo, takže super. 6, OK, dá podřet score. Tenhle si řekne, hele, 10, si říká, ježiš, já jsem byl serem, že jsem ještě nehodil. Dobře, máme tam nastavenou tu 20, jo, aby se to. Že zvítězí ten, kdo dosáhne 20. tenhle musí zadiskovat. Pojď. Ale už máme 19. Uh, pojď, skoro. Jo, vítěz, vítěz. <laughs> Super. Dobrý. <laughs> Takže to bychom měli. Uh, jenom tadyhle možná, když je ten člověk vítěz, tak ještě jenom taková drobnost, že bychom mohli skryt tu kostku, co říkáte. kde, kde byl ten vítěz? Tady. Tak ještě tady bychom někde mohli skryt tu kostku. Kde jsme měli skryvání ty kostky? Tady tohle to, jo? Dice image. Víte, jak to používáme několikrát dokola? <laughs> jo, tak já mu dám ještě skryt kostku, jo? Když, uh, když se stane vítězem, to má, má víc než 20, tak aby se skryla kostka. Pojďte, pojďte, dáme si tady 30, jo? Dejte tam, jaký, jaký číslo chcete. Bum, bum. Jo. Du, du, du. Tenhle narazil na jedničku. Ah, kruc, a přišel o 18 bodů. Já, ah, Vítěz a skvělá se kostka. no, super. Tak, takže v podstatě tykon už nám ta hra funguje přesně tak, jak má, tak, jak to má fungovat. Jsou tam ještě nějaké drobnosti, které budeme muset vyřešit, jako tohle tlačítko Nová hra a ještě nějaké další drobnostky, jo, protože třeba i to, že teď když se bude klikat dál, tak ono se jako může hrát dál, jo. jo což asi taky bude muset nějak vyřešit. Jo, ale to nevadí, ale ten základ hry už nám funguje dobře a my už jenom vyřešíme ještě tyhle ty drobnosti. Na tom se zase naučíme nějaký nový princip, ale už to nebude vůbec nic složitýho. Doufám, že jste to pochopili a ještě se uvidíme u dalšího videa nebo pár dalších videí.